Hello，Hello，啊呦呦呦，有，呦呦呦呦呦，Nesca Lampa. ty ajo? Já global? Yes, Hodně tam nice. tady Nope, oni Molotov první kolo. one. Forklift down. Ty vole, ale help! Oni tam bejtí, still side. One pushing behind, guys. One main. One going main. Fuck, still why? Side, half HP. Why se to nikdo nejde? Oni bejtí as fuck, tyhle. Jo. Prosím. Má pade ten jeden prostě, to musí dát. Dáš tam prostě. Come on. A má času as fuck jako. Proč se tohle děje? Má tu bombu nebo ne? Nemá. Nemá. Ty vole, kdyby aspoň dal už aspoň. A kdyby aspoň přebyl. No dobrý. To říkám easy. A teď je, no, teď to hráš nějak... Wow! Oh, OK, nice. Dobře. Já nemůžu mluvit, nice. A teď, neví, teď luck, teď lagy. Yes. Teď že? Lagy, jo jo, tak to je docela lucky. Lucky, že lagy. Jakob má Kčko a jdu pushnout Bčko. I can flash mate, guys. Turn back. Tady push. Come on, what's on? Ty vole, on je tady blízko vpravo, close up. OK. Ačko dám, jo, ty máš. Je někde na CT, ne? Nebo jo. A why? One mate, very well. Two mate. Two pushing behind. HP. Ty ve, pojď, ještě jeden kill. Je vpravo. Nice, ty ve, to je lemko tohle. To je lemko. Když bez brany. Shut up. Teď drop plus. Aha, thanks. Už dobrý, mě dropnul týpek. On slyšel, že jo. Yeah. Jsem tak moc zařval, že on prostě ve hře. Yeah, yes, yes. Teď jdu push mid. What the fuck? Dva jsou v mainu. Jeden rushuje. Ty vola. Čekám jeden rush. Ale tak já jsem nečekal, že vyrašne a zabije všechny. To já... Já taky ne, stalo se. No ty už se stalo? To je klač zase, to je ten guy, je klač na to první. Ne, já určitě já. Ty vole. Co bych šel? Co by si šel? Schlastat se. Tak 18 plus zase. No. Jste, thanks. Why family friendly? To je family no, friendly. Není family Temp, friendly. Temp je kurva family friendly. Tak nice, temp je prostě. Jo, jestli chcete jde mít, tak jde temp je prostě. Jo, ta, a kdykoliv. Jakože kdykoliv, no. Jasně. A teď guys, co je tempy? A templáč, a oni, OFC, dobrý. Luky jsem. Právě, že když se někdo zeptá, co je tempy, tak není zvaný. Už
Rushuje? Help, help, help! Jo, rushuje. Už zaběh, zaběh. Dobrý, dobrý. No, why? What the fuck? To jsem nechtěl, sorry. No, co? Kde jsi? Já nemůžu zkusit. Forklift. Já si chci zkusit sem. Musíš zmáčnout se to dole a pak nezkoučit. Já vím. No. Pojď kill. Tak fajn. Já mám deagle on. Warbox low. Já nevím, já. Je vzadu? Jo, asi, já nevím. Auto? Nevidím. Auto je? Já tak, nevím, já jsem koukal do auta. Do auta. To hledáš? Jo. Oba, to je tady v šuplíkách určitě, nejsem. Konektor. Říkám, že když si to napíšeš, tak já ti to můžu dát sem. Tyve, ale 30 sekund a nic se neděje. No, co? OK, tenhle guy? Tenhle fucking guy. OK, fine. A podle mě tady byla i někdo ta fixa na to, na ty CDčka. Jo, jo. Jo. OK. Teď jde. No. Can somebody boost? Ty vole, on si tam zase stoupnul. Dva jsou v mainu. Tohle je betí. One way box. Ty vole, to málem nedal. Let's push B, push B. Should be clear. Yeah, one is heaven. Nice. Activating the bomb. Bomb has been planted. B entrance. To je škoda, jsem bral 45? What the fuck, auk, no damage. Aspoň se na pěkný killaček, co? A teď bájem Avo? Nemá Avo. Tenhle guy? Dave šel asi AFK, takže budu muset... Fuck off. Let's go, you need to go. Tak přesně jsem chtěl říct prostě. Jsi se na tebe mluvil před tím? No. Teď jsem celou dobu nemutlej a teď se správně mutnul. Newtnul. Tak ho zabít, ne? Uni. Au, proč jsem mohl to dát damage? Většinu. Nevidím. Já taky ne! A proč si cípnu já, a vy ne? Já jsem zabil. Jest, tam byl. Minus 86, minus. Side down. Gone. What the fuck? Tom smoke where, ne? What the fuck? How to go miss? Yes. Bylo tak, ah fuck. Jako těsně. On vyběh moc, tyjo, než jsem čekal. Mě to bylo úplně fakt risk tam chodit takhle úplně na zoom prostě. Právě, jako, já jsem právě, že
Nebudou slyšet, že zoomnu, takže nebudou čekat, že půjdu, takže jsem trajnul a... Myslíš, že takhle až to... Yes, až tak... yes. Až takhle tryhard, to je... Jo, to je to, já vždycky, když slyším zoom, tak hned pod postřek. Teď tady zabiju někoho s AKčkem, asi to... Tak nevím už, že... Guy steal. Mě to nebaví. Why první kolo snad 3 killy a pak... Tyve, teď boring flash jsem hodil. Oh! Ok, já teď hodil pak libovej... Já myslíš to na sajtě? Yes. A to byl takový okay. Flick. Nice. A teď co se... Teď mu skočil prostě do ksichtu. On no scope. No. Tak já tam na té sajtě jsem věděl, no to bylo hezky. Ok, thanks. Jo, já nechci fakt deblň ok. Ok. Auk. Ok. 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 Nechci deblň ok. Ok. Boost. Thanks. Tu dveře. Zabí toho hajzla tam. Vidíš, proti nám je nějaký ouky. Nevě! To mohla, já to jen to... Dany, to... Dany z HD. Nic, já to nemůžu. What the, tomuhle nevěřím, forklift. Tenhle vždycky, tenhle vždycky vždycky napálí. Nevě, nedůvěra v něch. One behind. Mine behind. Proč se tohle děje? I don't get it. Tenhle zase clutch, nebo já, to je úplně jiný guy než vždycky, ale tenhle dá clutch. Tenhle, tenhle zase clutch, prostě. Random guy. Jo, všichni, ty vole. Jo, ten první, jo, to je první vodní technik. Ten fakt nechápu, co dává M Dark, ty vole. A CD cookie, prostě, podle mě cheat prostě. CD cookie. Tak když mám 5 let veterán, tak obvious cheat. Já už si taky 5 let veterán. Tak nikdy, že? Thanks. 5 let ty ve... Víte, jak dlouho to máš? Saprim. Já? 2.14, takže... Ještě jako rok a půl. One bit. Ne, to je pravda, za rok už budu mít to. Za rok už to budu mít. V lednu teď. Ne, pozdějc. Jo, v lednu už. Vidíš. Forklift. Konde. No, nebudem tady na stakování. Je na sajti někde. Já jsem ho zabil. Ne, je tam ještě. Je auto, ne? Zabil za... Nice. Jo, auto jsem zabil. Já jsem myslel, že to byl ty, ten co tady, který ho nabejtil, as fuck. A já úplně, no reakce, to je jaký divný, to fakt byl gigabait. A ty pryč, teď budeme tam staklí, tak úplně přesně ten guy vyběh, když jsi tohle řekl. Tak úplně exakt to a... Tyve, ale... Právě toho jsem tam poslal, že to jsem tam úplně... No, jo, teď jo, a on tam jsem naběh a dead. On mě právě slyšel, jsem to tak zase nahlas, že nebudem tady staklí. Jo, chápu. Tyve, ale 4-7 máme oba, to není dobrý. Tyve, head sandbags, down. Nepušuj guy s autem, s avem. Pušuj guy s autem. Jakože auto pušil. No, teď prohrajem, dobrý. Why? Tak ty já myslím, že tam je sám. Oh, na sajtě.
Site? City, no. Okay. City? Avo, nějaký? Jo. Nechci, ale nechci, máme už jedno, tak. Já bych jedno chtěl, ale tak nechám pindy. Chci vyhrát, 7-7, no easy prostě, na eco 3 kile. Teď budem zas ok. Ok. Oh, ok. Co já? Já půjdu boost, budeš mě boostnout? Hmm, jo, jo, nezívej. Tak pojď. Lentuj. Pushou mid, podle mě. Ok. Okay. Ne, oni vyzbíral ty killy svině. Mám pěkný skin. Ty se nechám. Jak smě, chci zdát dva killy, tak drž hubu. No ale jenom, mohl jsem dát víc. Vyzbíraj prostě ty killy. Já jsem nikoho nepotkal prostě. Teď pojď boost. Teď musíme vyzbírat killy, ty blbá. One way box. White box down. Ty bíjovci tady. Yeah, I clear. Kurven. I guess. One van from. One is CT, both CT. Connector one, actually. Má 50 konektor. Nebo AVO, dobrý, já. Poslední byl CTčko, takže bude asi auto, nebo save. Oh fuck, konektor. Konektor. Tak to jsem třeba vůbec nečekal, že tady bude prostě. Já jsem čekal, že bude třeba jako úplně na druhou stranu, že tady budu savovat. Ok, aspoň si můžu koupit AVO už. No, tak to byl puté vždycky ty, prostě radši daj, abych mohl si koupit AVO. Teď v týmu stupidi a my tři AVO, že lůz. Jedno AVO, what the fuck. Tak viděli, že jsi nějaký stupid bino, tak... No, what the fuck? Tak už se radši už nechtěl. Boost že, radši. Že buď dropne AO. je sandbox. Ty vole, ale zabij ho! Já jsem koukal do toho... Jo, je konektor. Je tam, no. To jedno jsem právě zabil. No, na to se jsem koukal, no tam toho ne. Hey, clear. One pushing behind. To kde? Opsití. A oba CTčku. Ty vole, tak teď mi to lagilo. Jo. Pojď molotov prostě. A auto bude, jo? Jo? Jo, AVO. OK. To je škoda. Fight, man. To vyhraje. Vyhrajou. Jo, smak. Už saveuje. Já už nejlepší z týmu skoro. Já už bych skoro nemusel být nejhorší. A jít prostě, dáš dva killy a seš předposlední. Tak guy první od nás, prostě dva killy jenom. Mega plenty. To AVO tady leží jako proč. Vemte si ho někdy. Teď tři AVO stupid. No why buy prostě. Já jsem ho měl dřív než ty. Já jsem ho sebral ze země. No právě. No tak když byl na zemi, tak jsem ho kupovat.
boost. Boost mě. Boost. Thanks. Fuck you. Já dajnu, takže jako budeš rád. No, tak jako, why bych byl rád, že dajneš prostě. Takže jinak bys dajnu ty, že jo. Connect, oh, I mean, vents. And other boost, 3 mid, 3 mid. Ty vole, běžte v Ačko, jsou 3 na midu prostě. Nine vents, minus 81. What the f... Tam nikdo nebyl doteď. On tam naběhnul z auta. Aha, tak to ty... Už jsem to viděl. Ach jo. Už daj nějaký. To je zase kláč, ten same guy. 1v5, okay. To už je ten třetí guy, to všem třem guyům. Kouknu se všude, jenom tam ne, kde stál, prostě. Čum, on se kouknu prostě do ventu, na mid, tam doprava, ale pak prostě. Já nechápu to, to byl ten první lodník zas prostě, to tam. Tam je nějaký moc jako dobrý asi. Jak já jsem. Can somebody boost? Ne. Já ho mohl zabít a posral jsem to. Moje box on. To si děláš srandu, ty vole. Ten fakt giga, posral tam A, když tak na Bčku jdu. Moje box. Můžeš mi vysvětlit tohle, čoba? To je unlucky, no. Ach jo, já se tam přijdu jen podívat, prostě co se tam děje, jakože vidím smoke, už chci odejít, hlava. To je v pohodě, vyhráli jsme první kolo, tak první polovinu teda. One more white box. And one behind. Ty, tenhle kláč zase. Monika teď psala, že hraje na čelo. Ne, že co to je. A vají ti to na vají Monika. No protože jak jsem byl v tom bytě, že jo, tak když je to, jako že by dorazil, když je to byt by, jako vedle. Tak... Jo, jo. Tak já jsem psal jako, že jestli... Na čelo hraje, jo. No a prostě že, no. Jdu na čelo, tak box a prostě, jdu z čela na box a nonsense, girl, prostě. Čelo, prostě opera nějaký a pak prostě... Potom box. Nechápu. Tak to je lepší, kdyby jdu balet a pak box. Jo, předělal balet. Tak ale furt ugly, takže je mi úplně opíště, co dělá. Oh, what the fuck. Nepíše už ani. A jak už je asi, jako pozvoje asi do toho, do těch příchodec, no. Je do chvíli, to asi nepřijede. Tak. Nabídnu, že je vemu klidně. To víc pás, že? Že dangerous jízda. Dangerous řidič, prostě no řidičák a jede autem prostě. Nemá autoškolu. Nemá autoškolu? Mimo autoškolu. Jo, takhle. Mám řidičák. Už jsem zapsaný, takže... No, zapsaný. Fuby. No, tak to ty vole, tak... Tak když ztratíš řidičák, jsem. No, no tak to nesmíš jezdit. Můžeš to. Nechce vyběhnout ten stupid? Za náma, za náma! Nic prostě jsem nevzal. Ach jo.
jo. Prostě Glock lepší, tohle je fakt shit zbraň. No, Glock fakt není lepší. Tohle jsem krásně vyběhl a one tap, ale pak prostě... Se něco stalo. Jak zítra to je? Jo, jak chceš? Jako pojedem spíš jako dopoledne, anebo... 10 vyrazíme. A návrat? 10. No, no právě, že já pak pojedu k Míše večer, takže... Jde kdo návrat? Jako jestli až jako večer třeba v 7? Nebo už tak třeba ve 4? Ježíš, on mohl kdo návrat ve 4, a teď se. Tak jo, tam ono spíš podle toho, jaký stav. Jestli vůbec dojedem, že? A kolik money, tak 400? No, ani ne. Ok, no na jídlo, že jo? Jo, jako já ani nemám nic, takže jako... Bych si musel někde vybrat jedině, což nevím kde. Na vesnici pak. Cestu. V Labe, najdu prach. Tady dá jenom nějaký člověk. Nějaký... Creeper pick. Kde ten první musí skočit? Asi Avo, asi prostě camp a chce zabít všechno. Do Gobit Scoutu to vlastně. A do mid. To je mě tady, tady taky hrozný vedr. To je ty okna. No to budou komáři už, ne? No, právě že teď byl perfektně. Právě já jsem už měl nějaký můry prostě. No, smoke mid a... Jsou na medu, jsou na medu. Yeah, kurva, rushujou mid, highway. To, to jsou pusy. Nikdo na medu prostě nebyl. Co se děje? Jsou Ačko, jsou Ačko. Koukám. Ponadu. Kde? What? Debíl. Pork. No! Tak to je flata. Tenhle tady na guy prostě. Co prostě? Ale to na to Bčko? Normálně. Ty prostě je bez Kevlaru. To je auto bez Kevlaru. Tak jdu camp auto. main. Hází granáty as fuck. Thanks, thanks za prozrazení. Jasně, tak obvěz, že seš tady. Smoke. Hej, smoke. Come on, toxic. Main. Main room. Where's Bčko? It's B. Bčko to je. Come on, city. Yo, watch out. Kevlar jsem, to je úplně nejhorší spot, co mám. Já jsem half HP. No asi safe, já v game jak Kevlar. Teď jsem nasraný. Why no Kevlar spíš to je?
Protože jsem myslel, že úplně vyhrajem. Ty tak kdyby jsem byl auto, pušnul, já jdu pušnout main prostě. Páně deagle aspoň. A full buy prostě. Tak ty jsi ještě hero buy, no, tak to je fakt... Počkej, my jsme byli echo? Jo. Aha, tak what the fuck. Já tě budu... Mám toxic. Tak. Nevěřím okay. Prostě. Ty vole. No, kolik jsme ubral? Nic, já jsem myslel. Jo, a jo. Web. Proč tohle stří? A bylo, vaj, tenhle prostě... No zoom na OK. Ne, asi. Na OK. Na OKčky. Jo, na OKčka. To defuse, no. A ten druhý je Joker. Ne. Tak to je v píči. To je debil, hlavně. Jsi myslel spray. Debil prostě. Tak no flash. Co se teď dělá? Teď to byl zase ten... Clutch, ten same guy, že? Ale my jsme nevyhráli nic, vidíš to? Já si koukám. Končí. Kevlar i sálem. Eko. Tak víš co jdu já? Camp auto? No, mám brokovnice, jasně, brokovnice, auto, prostě. One minute. Highway? To nedává damage! 20 HP, highway. 3 guys highway, at least. To nedává damage. Ten cenej nedává, jo, prostě. White box on. Nemůžou jít konektorem, ale pushou tady, no, tam pushou. Se bojím, že mi vyjde ale main. Podle mě ne, fakt jako hodně jich bylo. Já hebal. Já nevím kam koukat totiž. Tady dajnu úplně SPA. Kdo by chodil tudy, kdo tudy? Mid. Půjdu Ačko, určitě půjdu Ačko. Nemají bombu, ne? Maj, přes highway půjdu Ačko. Ačko. Jsem byl z toho bombu, umřel. Ne, škoda. Aha, to byl ten, co měl 10 zrovna. Aha, 1v1, ale ne, jste šance. Why the... Nonsense. Nonsense, to je asi nonsense. Totálně nonsense. Totálně nonsense. Co daj mě a co daj jemu? Ne asi. Prostě on projde vidí ze smoku, no damage. Kouká na ně jak funny prostě, že vyjde ze smoku. Mě instakill prostě. Mě? Dave jde auto. Prefer prostě na auto. A on oba dva ještě k tomu. A pak... Já zaběhu mi hlavo. Dropni mi to Avo, debí oku. Tečura. Dík. Já pušnu. Pušnu main. To je dobře. Tak nepušnu. Jdu to came out. Fuck pussy. Jasně. Fuck. Já chci vyhrát už. Flashing purple. Je tady dveře. Squeaky. One boost. Dobrý. Bčko asi. Tady je v menu. ZB. Throwing
Yeah, B side. Ty vole, hezky on. Na sajtě. Jsou tam oba? Nevím. Jsou tři. Tři? Nevím, jeden je na sajtě. One is side, one is side. Jsem zvyklý na druhý tlačí. Pusy. Tum, jo? Kada, jsem si myslel. Ještě jeden na sajtě, podle mě. Tohle se musí stát. To je škoda. Proč nemá zoom? Tenhle guy nepoužívá zoom přece. A s okem, jo? S oka? Oka. S ogem? Ty echo? No, já jim čtyřku. I know the bet. What the fuck is going on? Laying down smoke. Smoke, man. Wounded. One main, watch out. Nice. One more main, left side. Flash through. Dobrý, mám ho vlevo, ten neprojde. One shot, over. Tyve, A side. No tak ale, co mám dělat takhle? Všechno. Jsou všude. To jsem zkoušel, ale... Pick on white box, aug. Zas prostě prohrajem. Asi jo, prostě. Když tenhle si se 10x kláč, ale prostě. Jeden život, OK. Na takovou hlavu. Nice try, ale. S paragrafem. Teď prostě. Comeback. Tak jo, bájenem třeba... Už nejsem poslední kochot. A všichni stejně. Shut up, tak... To se zhoršilo, ne? To já zlepší. Tak ty, všichni dají a ty jenom camp out, auto 2 killy a... One more mate minus 84. Boost, I think. Oh, yeah, we need 34. Víš co, guy, víš kde guy campil? Za trakem a prostě čekal, až já tam vyjdu. Nejposlím. Main. Main, co? Jinak. OK, kdyby zabil ještě jedno, tak, ale už takhle. Počkej. Ne, všem s tím třem, co jsem mrtvý, jsem ubral. Musel no. Ten guy, yes! No, to jsou fakt stupidi! Už jsem zase poslední kvůli ním. Já udělám tenhle good play a oni prostě to poserou, tyhle, jak píče. Pussies. Mega pussies. Poslední šance. Až Avo, tak já dopušu mě. To je rychlejší. Okay. Aspoň jo, mají, já se ranu ten grát. Zase jak ode o mě prostě. Čurák jeden. No easy, já najednou vin. Bomba B. Ještě nám tady skill jump. OK, teď najednou všichni. Teď všichni mega play najednou.
Já lucky vidím. Teď 5 kol za sebou a pojďte. Yes. Jo, 5. Tak nice. Nice. Já chci, fuck, what's the time? Já chci vyhrát. Tak já počkej, já nejdu kemp out, já jdu kemp tam. Není moc dobrý smoke. Dobrý, a tohle je perfect smoke. Protože... No, je tam! A kde? I broke van. Main one. One your vans. Krat, ty vole, jsem poslal. Pojď, help. Help! Rašo. Jo, vidím. Za mnou ale! Help, já nemůžu všude kolem mě. Ok, dobře. Could be B. Tak. Jo, no, my, on the left. No, to jsem chtěl zabít, co jenom. Stupidi. Thank you. Já bych ti chtěl help, ale tak tam prostě byl všude. Já vím, já jsem prostě přidal 360 kill. Drop? Co chceš? Aby nevím dropnul, thank you. Okay, jdeme na to. Ok, já ti asi zkusím ten lepší smoke. Yes. Ne. No. Smoukli ale mě. Jo? A vychází úplně rush. Rush, rushing, ty vole, tak ty mega. To si děláš srandu, ale. Tak to jsem viděl, jak prostě guy vykouká na mid a ty prostě miss. Já, protože jsem tam byl všude, já jsem byl nervózní. Já jsem to viděl, jenom 6 vybělo a já insta mrtvý. Yes. No, tak to asi nedá, už co. Auto? No, fuck, no, sorry. Oh, sorry guys. Sorry. Tak to bude dneska všechno, doufám, že nederanknu. Pokud tak budu velice naštvaný. A pokud nebudu, what the fuck. Moc se nebudu těšit na další video, ale vy určitě jo, takže zazpomněte yes. Komentáři, co vás zajímá a uvidíme se doufám příště. A chtěli jste, abych ukázal ranky, takže ukážu ranky, takže až tam budu ranky, tak si disconnectme si ne. A byly to pusy, kundy nějaký to bylo ty. 18 plemka, takže to by neměl být derank a není to derank, takže příští hře je globál. Papa. Pa.